žáci, srdečně vás všechny zvu na Den otevřených dveří, který se koná na naší škole Gymnáziu Jana Pivečky a Střední odborné škole ve Slavičíně v pátek 4. listopadu po celý den až do 17 hodin a v sobotu od rána od 8 do 12 hodin. Jste srdečně zváni a budeme se na vás těšit.